Nemáte ještě ani jeden dárek? Mám pro vás pár tipů na dárky od českých firm. Trenýrky Styx. Nebo třeba župan. Z e-shopu trenýrkárna.cz. Ještě kvalitní české boty, prosím. A, Vasky, paráda. Pravá kůže a ruční výroba. V těch prochodím hned několik Vánoc. Ještě třeba... Výborně. Tenhle praktický kožený batoh nebo kabelku a tašku z begin.cz. Chybu neuděláte ani s dobrou kávou. Zkuste Coffee Spot. Tam najdete úžasnou kávu pro filtr i espresso. Všichni milují čokoládu. Ta z čokoládovny Janek udělá vždycky radost. A víte, co je nejlepší? Všechny tyto dárky od českých firm vám doručí zásilkovna. Domů, do Zboxu nebo na výdejní místo. Hezké Vánoce!